Krištofovi přihrávka na brusle, ale přeci jenom se Brněnčí dostali do útočného pásma a je tady vyrovnávací branka, kterou dává Petr Müller. Tak hodně kostrbatý přechod do útočné třetiny. Tady je prostor pro Petra Müllera, 3-2. Kolár, Kolárův nadšechraný kotouč, který přistál na hokejce Michala Krištofa. A brněnská kometa otáčí vývoj utkání. Čas 23:10. Vlách, jeho nahození teď sbírají brněnské hokejky a Müller posílá dopředu Maleta. A Malet pečetí vítězství brněnské komety. Voleme do prázdné branky, 3 vteřiny před koncem. Na hokejce Reta Holenda končí dnešní utkání. Po třetinách 1-1, 1-0 a 1-0. Vítězí brněnská kometa na vlastním ledě nad bílými Tigry z Liberce. 3-1.